3, 2, 1, start. Záber, Kamile, pojď. Pojď, záber. Šlapej. Pojď, zapoj to, pojď. Makej, jeď. Pojď, Beru, pojď, záber. A pojď. Pojď, Kamile. Makej, šlapej. Pojď, záber. Rovně, dobré. Jeď. 2 metry a točíš se. Pojď. Pojď. Už je tu. Pojď, záber. Tahej. Makej, nepřestávej, jeď. Záber do toho. Šlapej. Poslední metry, pojď záber, makej. Jeď. Už si učárej, pojď. Dělej. Pojď. No, pojď. Makej, jeď. Pojď, běž, nevypouštěj, pojď. Jeď, makej. Pojď, Kamile, pojď, záber, šlapej do těch schodů, pojď. Už jenom kousek, pojď, záber. Záber, Kamile, dělej. Pořádně, furt to tlač ještě. Už tam budeš, dělej. Pojď, už jenom kousíček. Záber ještě to nevypouštěj. Dělej. Pojď, záber. Pojď, Kamile. Už jsme blízko, pojď, záber. Pojď, Kamile, šlapej. Pojď.